ladies and gentlemen, and welcome to the Václav Havel Library, and a very special evening with a very special guest. Roger Scruton is, there are many ways to introduce him. He's a philosopher, he's an essayist, an author, he's an opera composer, he's a lawyer, he's a connoisseur of the finer aspects of life, and quite a few other things. Last but not least, he's also a novelist, and his latest novel, Notes from Underground, is why we are here tonight, and the book is displayed at the table by the door, and you can carry away a copy for a price. And I think Roger will be also kind enough to sign copies after the presentation. I have spoken and written on the book, so I will not repeat myself. I hate to do that, but it's an amazing book. It's a journey into the past. I compared it to a message in a bottle, and it provokes in those of us who lived through the days that through the time that Roger is writing about, a mixture of emotions, part revulsion, part nostalgia, part sadness, and part joy, because one cannot help but remember that this was the way we lived through that time. It was a terrible time, but that doesn't necessarily mean that it was a time of bad things only, because all bad things bring about also something good, and in terms of human relationships, in terms of the intensity of confronting the social reality at the time, it was an exceptional time. So the book is a travel. It's about Prague and Czech countryside at a time when things looked quite differently from the way they looking now. They were there was more decay, more decrepit buildings around, but there was also a kind of Kafkaesque beauty to the Prague in those days, for those of us who remember it. It's a love story, and it's again a very complex love story of falling in love and disappointment, betrayal, double twists, all that a good love story should entail. And Roger, being what he is and who he is, it's also a philosophical contemplation of things like identity, truth, love, and the meaning of life. So I can only recommend the book, and I will pass the floor to Roger to tell us more about it. Well, thank you very much, Michael. I have to apologize. I prepared my talk in Czech. I must excuse my pronunciation. Okay, let me put glasses on. Vysvětlit srodce to knihy je jednoduché. V 79. mě Julius Tomlin skrz naší přítelkyně Kathy Wilkes pozval na podzemní seminář zde v Praze. Byl jsem zvědavý, zajímal mě život disidentů a přijal jsem bez váhání. Bylo to pro mě jako zábavná dovolená.
pár dní za železnou oponou příležitost vidět jedno z nejkrásnějších měst v Evropě a možnost vrátit se domů s perem v mé čepici, jak se řekne v angličtině. Ale nebylo tomu tak. Můj první dojem, posílen cestou vlakem, ve kterém jsem přišel z Polska, byl, že tohle je místo, kde lidé se schovávali. Panovalo zde úsilí být sticha, být neviditelný a být neviděný. Všude bylo ticho a v každém veřejném prostoru ruch temnoty s lidmi skřívajícími se v rozích. Nevěděl jsem mnoho o tom, jak lidé v komunismu žijí, ale atmosféra komunismu na mě dopadla okamžitě jako rána do hlavy. Cítil jsem se obklopen a prostoupen strachem, jehož přesnou příčinu jsem neznal. Viděl jsem obličeje lidí, kteří se nesmáli, a když tak jen sarkastickým smíchem. Jejich oči na vás nehleděli jinak než s podezřením a jejich prsty nemluvili jinak než šeptem. A ve všem jsem cítil dotek záhadné agrese. Bylo to jako by celá země byla ohrožena neznámým nepřítelem a nikdo nevěděl, odkud přijde první zásah. V těch dnech to byla pronásledovaná země. Země pronásledovaná strachem. Tento strach byl vidět v očích, které se na vás dívali přes prostor restaurace, při jízdě tramvají nebo vlakem. Sleduje mě ten člověk, hlídá mě. V noci vás mohl probudit zvonění telefonu v hotelovém pokoji a když jste ho zvedli, neslyšeli jste odpověď. Nic než jen ticho. Na ulici se lidé míjeli spěsně a vyhýbali se vzájemnému pohledu do očí. V restauracích si mumlali pod vousy, nebo šeptali, či byli prostě sticha. V noci, když byly ulice opuštěné, jste často za sebou zaslechli kroky, které se zastavovaly a rozcházely současně s vámi. Uprostřed rozhovoru jste si najednou všimli, že druhá strana zamlouvá vaše otázky nebo skrývá pravdu. A ve všech oknech, na všech fasádách a střechách domů vysela oficiální hesla doby psána červenými písmeny. Se sovětským zvazem včer. Bojujeme za mír. Se socialismem k mírovým zítřkům a podobně. Novinové příběhy byly jen propracovanějšími verzemi těchto nesmyslných esel. A jak napsal Václav Havel ve své slavné eseji Moc bezmocných, lidé se naučili žít ve lži, protože jen tam byli bezpečí, jen si ní mohli zvládnout strach, který jste měli v sobě. Také já jsem byl vytrašený. Při příchodu na byt, ve kterém měl jsem přednášet, jsem se setkal s párem policistů čekajícím před dveřmi. Žádali mě o mě dokumenty a potom mě tlačili dolů po schodech. To bylo dlouho, než byl jsem schopen vystoupit do bytu. A už sotva jsem byl v náladě přednášet o Wittgenstein, když jsem viděl místnou splnou úzkostných lidí. Na konci obtížného večera jsem souhlasil s tím setkat se skupinou mladých lidí příštěho dne na Střeleckém ostrově. Tak začalo největší dobrodružství mého života. Mladí lidé v Česku už znají komunismus jen z vybledlých vzpomínek, z vyprávnění svých rodičů. Ale jejich pozornost je již upřena jinam. Samozřejmě, že věděli o tom, jak komunistická strana řídila hospodářství, školství, univerzity, kostele,
zábavu a všechny ostatní aspekty každodenního života. Chápou, že jejich rodiče nebyli svobodní tak, jak jsou oni. Znají nevyhnutelné důsledky centralizované ekonomiky. Nedostatek zboží, fronty vyčerpávající každodenní úsilí zajistit rodinu a nepředvídatelnou hodnotu peněz, která se mění měsíc od měsíce, den od dne. Ale mnohem těžší pro něj je představit si, jak přesně každodenní život komunismu vypadal. Protože ta zkušenost byla pro mě tak nová a protože byl jsem blízko k lidem, kteří se podíleli na podzemních sítích, chtěl jsem si od samého počátku všechno zapsat. Mým záměrem bylo popsat každodenní realitu světa, ve kterém žili mladí lidé, které jsem v té době znal. Chtěl jsem se vyhnout veškeré propagandě, což je důvod, proč vyprávěč nepíše v hněvu, ale ohlíží se zpátky, z lítosti. On je nyní ve Washingtonu, poněkud nešťastný a brudžonský a vzpomíná na dobu, kde neměl nic kromě jeho lásky, zvláštně ženě, věce, které jej zavedly do katakomb podzemí. Samozřejmě, že čtenáři budou skeptičtí ohledně tohoto pokusu. Jak může Angličan psát jako Čech a jak by mohl znát a zažít tento jedinečný zážitek? Jediné, co mohu říci, je, že jsem požádal svou představivost, jak nejlépe umím. Dvě podivné postavy, Honza a Vědka, se rád nikoho tepím nebo věděl. Ale zdá se mi, že odrážejí život za těchto času verněji než kdokoliv ze skutečných lidí, který jsem tak dobře znal. Spíše než vysvětlit, co mám na mysli, byl mě měl přečíst extrakt, Pavel přečíst extrakt, ve které jsem se snažil sehnout neustále hledané dveří, které by se otevřely ve zdi, na které byly napřeny tisíc nejreálných dveří. Before I give the floor to Pavel, I think it would be appropriate to introduce him, although too many people here, he does not need introduction. Pavel was part of the dissident movement. He was a part of the underground seminars. And in this place, in Václav Havel Library, we have to mention one of them, Kampadenia, that he was actively involved in. And he was, of course, a member of the parliament and minister of the government after 1989, and today he's a successful businessman, Pavel. To ještě patří Rogerovi, je to na základě jeho žádosti, aby ten citát nebyl, aby byl dokonalý, co se týče výslovnosti, nepožádal, abych těch pár řádků přečetl. Patočková krutá slova, směs filozofických konstrukcí a děsivého zaříkávání všeobecné destrukce byla jako kouzla svolávající do pokoje duchy naší zničené země. Cítil jsem kolem sebe, jak všichni zadržovali dech a soustředěně hleděli před sebe spojený poutem tajné dohody o odloučení. Nový druh noci, četl Rudolf, do níž jdou vojáci bez záměru, má v sobě skutečnost oběti, která obsahuje vědomí svobody. Jde o vlastní skutečnost duše, jejich přirozenost je úsilí o návrat k sobě samému. Ve chvíli oběti se objevuje náznak poselství, že denní světlo zmizelo. Tu chvíli se člověk prolomí ven z vězení každodennosti a jako na životním vrcholu zakusí jedinou formu společenství, které teď můžeme dosáhnout
a sice solidaritu od přesedlých. Tato slova teď píšu na předměstí Washingtonu a hledím dolů na tichou ulici, po které se procházejí matky s kočárky a pár starých lidí se psy. Ta slova jsou jako snové trosky vyhořelé ve vyčerpaném světle svítání. Jen s velkým úsilím si vyvolám, jak znějí v češtině. Ale když je vyslovoval Rudolf toho večera před 20 lety, proběhlo místnosti za chvíli. Solidarita otřesených byla přítomná mezi námi a já jsem ji cítil na ruce jako stisk souseda ve společném prožitku strachu. Žádná tragédie, žádné rituální představení, žádné setkání s válečníky v předvečer bitvy nemohlo být více nabité pocity než pokoj, než jsme tehdy seděli. Byli jsme spolu bok po boku, sdíleli společný život, naději i nebezpečí ve svém vlastním ohroženém prostoru. Všechny tváře kolem byly intenzivními pátravými pohledy zaměřené do nicoty. Měl jsem pocit, že by stačilo jen osudové zaklepání na dveře a našimi tvářemi by jako záblesk ulečního světla proběhl úsměv smíření. Pětka přesto vypadala, že se dožít zpátky a já jsem si dovolil spočinout očima na její klidné, rozvážné tváři, fascinován její krásou. To zaslouží ještě jeden. It's amazing. I've said that before. I mean, we tend to be suspicious of books written about us by foreigners. And most of the time for a reason, because we, as we go through the book, we find all kinds of details that are not quite right and names that are somewhat mispronounced or misspelled and all these things. I wasn't able to find a single such instance in Roger's book. It's a remarkable achievement. Now we have a full house of mostly young people, and I'm sure some of them would like to ask a question or two of the author and of Pavel. Já bych možná měl doplnit svůj životopis. Já jsem byl také součástí socialistického hospodářství. Byl jsem úředník, byl jsem metař a pak jsem byl topič. Takže jsem byl v tomto ohledu součástí systému. A topiči hrají roli pro Žerově knize. Was the most successful profession in the country. Yes, I am hoping for Kočova kniha, na kterou se velmi těším, já se přiznám, že jsem ji nečetl, popisuje vlastně druhou fázi režimu, který jsme my zažili. Ten režim měl jasně, pokud nepočítáme rok 68, který byl předělen mezi dvěma fázemi, měl dvě dosti odlišné fáze. V těch 40. 50. letech ten režim se nedá ani označit na počátku pár let ani jako totalitní, protože se teprve etabloval. Jo, hromadnými loupežemi, vraždami, se snažil dosáhnout toho, aby byl zde jedinec a kolem něho nepostupná zeď všehokoliv, co měl v ruce stát. A dokonce to měli být druzí lidé, kteří měli v podstatě být jenom zase zástupci státu v nějaké roli, spolupracovníci ve státním podniku, spoluodboráři ve státních odborech, v podstatě lidé chodící do dětí jejich do státních škol, tam zase státní úředníci. A z jejich mysli se měla vymazat paměť, že by to mohlo, že to bylo a že by to mohlo být jinak. To v těch 40. a začátkem 50. let ještě nebylo. Ještě pořád lidé měli čerstvou paměť něčeho úplně jiného. Měli naději. Byla z nich spousta, která se zapojila do aktivního odporu. To všechno samozřejmě bylo tím terorem nakonec rozemleto a ta společnost upadla do hlubokého ticha.
Pak přišel rok 68, který pro obrovskou množství lidí, kteří pamatovali, že museli mlčky přihlížet zločinu, nebo dokonce byli povoláni, aby byli spolupachateli, vyste ty kampaně na podporu trestu smrti, to byl pokus, který asi ve světě neměl obdoby, aby se miliony lidí stali spolupachateli vražd. A to všechno náhle se zdálo, že bude konečně správně pomenováno, že se otvírá určitý pocit svobody. To byl pocit, který se nedá vlastně pořádně přiblížit. A pak přišly ruské tanky a ta bolest z těch rozdecených nadějí byla taková, že v podstatě téměř každý člověk téhle zemi se rozhodl, že už žádnou naději radši mít nebude, protože aby se vyhnul možné bolesti z toho rozdecení. Takže to byla doba, kterou popisuje právě kniha Rogera, doba takzvané normalizace, kdy ty lidi jakoby umrtvili vlastní duši, nehledě na to, že ten systém, který je držel, se stále rozšiřoval, šel od trumfu k trumfu. A to byla doba, která byla úplně jiná, v mnoha ohledech mnohem jako lehčí, že se už nevěšelo a v podstatě ani moc nemučilo. Ale na druhé straně už nebyla žádná naděje. A tehdy platilo to, že účinek teroru nebo nátlaku není jenom v tom, co vám hrozí, jestli dostanete 3 roky nebo trest smrti, jestli budete mučen před smrtí a podobně. Vždycky je to, jak já říkám, zlomek. Čitateli je ten objem persekuce a jmenovateli je naděje, že váš odbor má smysl. Pokud ta naděje je nulová, tak se lidi vyhýbají radši jakýmkoliv sebemenším potížím, které by měly mít s režimem, a jsou ticho i v situacích, kdy jim hrozí v podstatě jenom to, že nedostanou rekreační poukaz. Tento ten přízračný svět tady byl skoro 20 let a já se těším na to, až budu nasávat z Rogerovy knihy detailní popisy i situací, které tehdy unikly mé pozornosti. Takže to je vše, co jsem chtěl říct. Já k tomu přece jenom ještě dodám, protože to tam, Pavle, najdeš taky, že v té knížce, že tam ta není úplně prostá naděje. Tam právě v tom podzemí existují lidé, kteří ať už mají naději nebo nemají naději, se snaží něco dělat, se snaží nějak konfrontovat s tím režimem a protože zase sedíme tady, že jo, tak jako vzpomenu Václava Havla a jeho jaksi tézy o tom, že naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale že je to přesvědčení, že něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne, a i takový lidé v Rogerově románu existují. Good evening. My name is Martin Choravy, and I have a question for you, Mr. Professor. You mentioned the name Jan Patočka in the work. Would you say that Mr. Patočka had a specific influence on your own work? On your philosophy? Thank you. Yes, he did. Partly because he found words to describe the situation here, I realized that understanding this strange situation was a task that philosophers should confront, and he had tried. His language, or as I say in this extract, Kruta, I use the word, it was drastic, you know. He described the world as though he was walking on hot coals all the time. So it was very strange language for me, but nevertheless, he was confronting questions about the nature of human experience in these difficult situations which our philosophers never confronted. So he was a very important influence for me in that respect. I think, you know, of course, he had this unique privilege of being a martyr.
Most philosophers, apart from Socrates, have never achieved this. And so, I think that was something that made him stand out. Professor, my name is Pavel Kozák. I was cooperating with a student of Professor Scruton. The European law is different from the British law. Our law is a prioristic, and your law is based on experience, empiristic. How is the British law secure against the coup d'etat? In our law in Europe, we were secure because concerning the Communistic Party and the weapons of the popular militias, we had in our law that who would, with the weapon in his or her hand, overthrow the democratic system, he or she will be punished of 15 years of hard prison. How is your law secure against the coup d'etat? Wow. Já rozuměli jste všichni? Mám to říct česky. Jak je britské právo pojištěno proti, jak se tomu říká, kurita, puč. Protože naše evropské právo je apriorní, to znamená, my jsme měli v našem systému, a myslím, že to do dneška platí, že kdo se zbraní v ruce pokusí svrhnout demokratický režim, bude potrestaný s ostrým žalářem na dobu 15 let. You have to remember that we in Great Britain have not had a coup d'etat, whereas you in Prague have, in the Czech lands. So there must be something wrong with your law as well. Our law is still in, it is still operating. It is like a chewing gum. Tady došlo ke změně. Jako když se podíváte do ústavní listiny práv a svobod, tak tam dnes najdete, že občané mají právo se postavit proti potlačování demokratických svobod, jo? Což je a implicita i se zbraní v ruce. No? Pokud stát to neudělá. Pokud to neudělá stát. Jo? Takže mají povinnost. Přece jenom nějaký pokrok. Mají povinnost. Mají. Mají právo. Well, first of all, thank you very much for coming, and I'm actually very much looking forward to reading your book. One often hears, quite understandably so, I suppose, about your experience here in Czechoslovakia when you came together with the other people back in the days. But I've never heard a lot about what it was like when you came back to Britain and when you spoke to people back there about what was going on in Czechoslovakia and other Eastern European countries. Was there sort of any resonance with your ideas? What did people think? Was there any complacency? What sort of the atmosphere in that regard? Thank you. That's a very interesting question. In the University of London, where I was at the time, I could not speak about this because my colleagues were all on the left. They were all sympathizers with the great communist experiment. And the principal academic in my college, Eric Hobsbawm, remained a member of the Communist Party even beyond the point where the Communist Party had abolished itself. This was regarded as further proof of my unacceptability as a human being. that I went to fraternize with these strange monsters in the underground in Prague. These monsters were being kept where they belonged, essentially. So, Mr. Professor, I would like to ask you regarding to the speech Mr. Bratinka. He spoke about the lack of hope among those who defied the regime in the 70s and 80s in Czechoslovakia. And I would like to ask about the hope of the proponents of regime, because in the 40s or 50s they had some kind of a revolutionary passion, some belief in those ideas. However perverted it was. But in the 70s and 80s, they didn't even believe to their own system they built.
So, do you believe that the system was completely then disconnected from the people living on its own and the people only doing their duties? Or do you still think that there were some people that were like making the system? Right. Je to nepřeložit? Ne. Okay. It's a very interesting question, and in my novel, I don't go into this in detail, but that you come to understand that the father of Honza, the hero, the main character, was one of those people who believed in the future of the, you know, the hydroelectric dams, electricity in the Soviets, etc. You know, that this would be justice for the people and so on. And he had a good position as headmaster in a school, so he had to have been probably, if not a member of the party, somebody who had risen during those crucial years after the war, and of course was disillusioned, and he, part of the story, the background of the story is that he began organizing a little reading party in his village to consider the works of Dostoevsky and Kafka and so on, and see if that would cast light on what had gone wrong. And that led eventually to his arrest and with tragic consequences. I think that every form of belief dies eventually, but the communist form of belief died very quickly. It died very quickly because it didn't believe in the transcendental. There was nothing that it could hold on to in the face of the refutation of day-to-day experience. So even those people who had the duty of imposing the system did not believe in it. And I think Kolakowski has described this very well in his Main Currents of Marxism, that here is a philosophy which you could repeat without believing it, and it would still secure you a position in society, and it'd be better if you didn't believe it. Yeah. The core of the belief was that the economic system introduced by the communists was more effective and efficient than the other system. But the daily facts coming in, which were available to these people, more or less, proved it is other way around. It's not true. So they lost the basics of their beliefs because the basis was put on economic efficiency. There was nothing else beyond that, very few, just empty phrases. Anyone else? I was wondering, sorry, Michael. Fine. I don't mind, I can speak loudly. I'm prepared to see if I have a problem. Oh, sorry, no, go ahead. Konstantin from Moscow, and my question is about your vision, or your view, rather, of what do you think are the moral challenges in post-communist societies that we discussed that partially this morning, become disillusioned with democracy, but do not have things that oppress people in the communist days, when you have to look for for soap or to turn abroad and things like that. Probably in some ways, moral challenges then were easier because it was much easier to define them. What do you think, is there a problem now for emerging societies, if you wish? Well, that's an enormous question to which I don't have an answer. In Russia, we don't aspire to easy questions. You know, I realize that. It's a very Russian question. The fact, just to take refuge behind my novel, I would say that one of the factors that was very important for people surviving here in those days was the sense of the precariousness of human relations. That's what I felt. They were both precarious because trust was so difficult, but also for that very reason you put so much into them. There was a kind of romanticism about the
these fragile relations, which has been lost. And, you know, we in the Western democracies have the long, we're a long practice at taking a very exploitative view of each other, you know, and the true romantic relation is looked at with a slightly cynical attitude, you know. Of course it happens, but you know, somebody's going to take advantage of it. The question is which one leaves first. And I think I try to evoke a certain kind of romance in this book, of a sort that has been lost. And Hansa is looking back from his comfortable position in Washington with regret at that moment when he had seen something which conferred an absolute value on his life, even though he was mistaken, as it proves. If you ask about what the problems that are emerging in the democracies, I would say it's not that people are losing faith in democracy, because democracy never was a faith. It was just a procedure for solving problems. What they are losing faith in are all those other things that perhaps make democracy possible, like the commitment to the other person in the sexual relation, the commitment to children, the desire to found a family which will endure beyond your own death. Those things which are fundamental to the future of mankind are much more jeopardized than democracy. Indeed. Yes, it's a much less abstract question. I've not read the novel, so I can't ask about specifics, but works of art don't have to follow the human gestation cycle of 9 months after the event since it appears. But nevertheless, there has been quite a gap, quite a long time, as I gather, between now and the event you're speaking about in the novel. So I just wonder what it was that prompted you to write now about then. Very good question. I tried to write something down then, but I was too close to it. And then other things intervened. And I suppose, you know, it just so happened that I came back to it at a certain point, thinking I must get this clear in my mind. I was visited by the muse. I started writing and I didn't stop until I finished. Was there a specific trigger that, despite? No, it's not really. No, fine. Thank you. Except the news. All right. Anyone else? Here in the first row. I think I should say, before we cease questions, that the book is on sale at the back. The purpose of me being here is to sign it and, you know, make sure you buy it. Okay, last two questions. I was just wondering, presumably when you came to Prague to attend the philosophical seminars here, you had a chance to find out about the current Czech thinkers and philosophers. And Czech philosophy, I think, with the possible exception of Bolzano, is completely unknown in the world. Do you think there are any aspects of Czech philosophy, such as the works of Patočka, which deserve to be more well known? Yes. Of course, there was here the German University at Prague, as well as the Czech University in the 19th century, which produced a very Czech version of German philosophy, and like Brentano and people like that. You know, Masaryk was not a great philosopher, but he was a thinker. And he made philosophy in his schoolmasterish way into something that could play a part in everyday discussions. The Czech people benefited enormously from his example. And then, of course, there were the pupils of Patočka,
which people in the West don't know, that's true, people like Patrick and so on, and Petr Vresek, and others like that, who formed the core of the department in the Charles University after the changes. And I think this is, you know, the fact that philosophy was kept alive here was very important for the building of the new university. All right, last question. The honor of asking the last question. Yes. My name is Tamás Zsipek. I'm from Philosophy Institute over here. So this is kind of academic question related to previous question that came to me when you mentioned that you were not in the mood of lecturing about Wittgenstein when you were harassed by police in the building where you were for the seminar. So I haven't studied this, but I only read this book by Adizer Tucker about the philosophy of Czech dissidents that you might be familiar with. Yeah. So my understanding is that philosophy in those flat seminars was mostly continental. That was Patočka, which means Heidegger, and then perhaps ancient Greek philosophy, Plato, that sort of stuff. And your mention of Wittgenstein suggests that you came here to perhaps lecture about Wittgenstein, perhaps analytic philosophy. But even when those people who were listening to you then became faculty in 1990s, they were mostly teaching continental philosophy. And seems to me that analytic philosophy didn't have any resonance at that point. Or correct me if I'm wrong. I would love to if there was any interaction or any interest in that other tradition that you represent. It certainly there was an interest, and partly as a result of our visits, Petr Vresek started a seminar on analytical philosophy. Moral and people like that attended it. And we, in fact, it was a task that I had to construct a course of study that would introduce analytical philosophy to people here who knew Heidegger and Patočka and all the and ancient Greek philosophy as well. And so they studied very hard, and it had a real impact. I have to say that I have great respect for analytical philosophy, but I also learned from the experience here that it has nothing to say to people who are in real need of consolation. And so it was a kind of a way of giving people, you know, it was like bringing somebody who had been blown to pieces by a bomb, bringing a little sticking plaster to put on one of his wounds. Odpustit a budu mluvit česky, abych byl stručnější. Něco, co se týká osobně Rogera a jim tehdy vedené Young Bus Foundation v Londýně, která velmi pomáhala domácímu disentnímu hnutí. V roce 1986 Londýnská univerzita připravovala velikou mezinárodní konferenci o Janu Masarykovi na rok 87. Já jsem tehdy žil v Německu a byl jsem v Londýně, oslovil jsem jednoho z organizátorů té konference, profesora Karstna, který sám měl zkušenost ještě z 30. let s nacistickým režimem. Chtěli jsme jedno jediné, aby pozvali na tuto konferenci nezávislé masarykovské badatele z Československa, samizdatové, kteří právě předtím vydali třídílný sborník o díle Tomáše Garrigua Masaryka. Věděli jsme, že by je nepustili na tu konferenci, ale jako projev solidarity a uznání jejich dílů. Marně. Marně to by byla afront vůči Praze a akademickému světu v Praze nikoliv. A tak naše dokumentační středisko jako svoji první publikaci připravilo angličtině brožuru z výsledky bádání, to bylo asi 110 stran, nevelké, a
nadace Jana Husa rozdávala tuto brožuru všem účastníkům konference, aby aspoň takto byli přítomní nezávislí masarykovští badatelé z Československa. Já jsem to musel říct, je to taky uznání nadace Jana Husa, je tady taky Barbara Day, takže ta si na to také jistě pamatuje. Děkuji vám. Pane profesore, a na této hezké notě mi už zbývá jenom poděkovat Rogeru Scrutonovi a Pavlovi Bratinkovi a vám všem za vaši účast a za vaši pozornost, za vaše otázky. A jak už jsme několikrát tak mě naznačili, kniha je tam. Děkuju.